nekuř. Tak, to je ono. A já vás vítám, vážení diváci, přátelé, odběratele. Tohle je poslední minisérie ruského speciálu, kdy jsem tady řachnul jednoho důstojníka a sebral mu jeho ruční pistoli. Jedná se o pistoli Makarov od firmy KVC na CO2 bombičky. Do téhle zbraně se dává 16 kuliček. No. Aha. Natahuje se. Natáhni dozadu. Já ji mám v systému Fire a nejde natáhnout. Aha, tady jsou dokonce jako je tady páka na automat. Jsem si myslel, že bude na zásobník, ale je to zásobník má své dole, jako typický Rusác. Líbí se mi ta jejich hvězda, to je teda úplně strop, to je to samý. Nejsou tam kule, takže já nevím, asi nechci ani mačkat na spouště takový zbytečný opotřebení dílu. Ale to KVCčko, ono furt jede na nějakých, s tím COčkem jede furt nějakých 130, cenovka je co, 3,5 tisíce. Když si budeme počítat nějaký lepší pouzdr do toho, jo, takže si myslím, jako, že se můžeme dostat na nějaký 4 tisíce. Viděli jste originál, co jsem měl v předchozím videu na Gíru. Je to malá ruská zbraň, důstojnická. Hodně by mi to připomínalo ČZ, tu důstojnickou, českou. Ale myslím si, chceš nám něco říct, Zendo? Pojď, je to tvoje zbraň. Ukaž nám nějakou ještě vám ukážu takovou menší rozborku. Pojď kousek dál ještě. Ještě vám ukážu rozborku. Klasicky jako ostrýho kout. Aha. Tak teď jsem z toho dost vyndanej teda. Možná jsem zblhnul. Je to dost zajímavá rozborka teda, to by mě nenapadlo. No. Takže je to jako ostrý. Jo, úplně jednoduchý. Potom. Pěkně zpracovaný. Co zásobníky? Zásobníky, nedostatkový zboží, rádi odchází ventilky, já mám teda ještě ku podivu. Tak ventilky asi nahradí jiným, ale ty zásobníky, pokud jsou nedostatkový, tak to bude problém. Občas bývají na Reusu kolem 1000 kus, no. Ty COčkový, to je plus minus všude stejný, blokovej taky stejný. Ale říkám, je to kus masivu, takže se tomu nic nastane. Aha. Malej. Krásně kope, tomu věřím, je to malý závěr, je to, zase máte velkou rukojeť, malý vršek, takže to nemá tendenci, že by vás to někomu tlačilo, spíš tě to drží víc do té ruky, jak česká čezeta. Tak jo, já si myslím, že z tohle ruského speciálu toho bylo až. A já se s váma loučím a palec nahoru na ruskou důstojnickou.